Nyní si ukážeme takové základní zajímavé vlastnosti, které má právě mocnina, tak jak jsme si ji definovali. Uvedeme si nějaká základní pravidla, já úplně všechny napíšu do výpisku, takže se můžete podívat, můžete si to stáhnout. Nevím jistě, jestli si v tomhle videu spojmenu na všechny, ale ukážeme si aspoň ty základní a ukážeme, ukážeme si, jakým způsobem přemýšlet, abychom si uvědomili, proč to tak funguje a že to tak funguje. První pravidlo, pravidlo číslo jedna, takové nejzákladnější, a na m krát a na n se rovná a na m plus n. To a je libovolné číslo v tomhle případě. Může to být cokoliv nás napadne a pokud mám libovolné číslo na m tou krát libovolné číslo na n tou, tak to je to libovolné číslo na m plus n tou. Je to to stejné. Tak jak bychom tohle zdůvodnili? Jak bychom přišli na to, že to je pravda? Tak co znamená a na m tou? Tak já už to budu psát rovnou. Co znamená A na M tou? To znamená, že máme vynásobená Ačka A krát A krát A, krát A kde těchto Aček je dohromady M. Co znamená A na N tou? Tak to jsou vynásobená Ačka tak, že těchto Aček je dohromady N. Teďka, kolik tady je dohromady vynásobených Aček? No vidíme, že jich tady za sebou bude M plus N, proto je výsledkem A na M plus N. Vidíte, že aniž bych potřeboval konkrétní příklad, aniž bych potřeboval nějak si to představit, tak mně stačí podle definice, co to je A na M, podle definice, co to je A na M, a obdržím tenhle vzoreček. To znamená, že když bych ve skutečnosti počítal, teďka uvedu příklad konkrétní, uvedu pouze u tohohle pravidla, dál už se tím nebudeme zdržovat, ale pokud bych měl 2 na čtvrtou krát 2 na osmou, tak vidíme, že. Ačko je stejné, v našem případě máme základ stejný. Máme jednou na čtvrtou, pak na osmou. Tak dohromady bude ten součet, tedy tohle je to stejné jako 2 dva na 12. Tohle je právě to využití, že ty mocniny, pokud mám stejné číslo, tak mocniny můžu sčítat, pokud tohle násobím. Pozor, platí to, platí to i zpětně. Pokud mám třeba 2 dva na 12, tak to můžu napsat jako 2 na třeba jak budu chtít, 2 plus 10, protože 2 plus 10 je 12, a můžu to tedy rozepsat 2 na druhou krát 2 na desátou. Je dobré, abyste si na ty vzorce nedívali pouze z jedné strany, zleva doprava, ale i zprava doleva. Tedy vidím, že 12 můžu napsat jako součet dvou čísel a tedy jako součin dvou, dvou základů umocněných na ten daný součet. Takže ty vzorce fungují tam i zpátky. Tohle byl konkrétní příklad, a u konkrétní další příklady si nebudeme ukazovat u všech dalších vzorců, jelikož by to zbytečně zdržovalo a já si myslím, že není potřeba. Kdo by chtěl, může si vyzkoušet. Kdyby měl někdo nějaký problém, tak mi může napsat a já bych to třeba přetočil a udělal bych to nějaký konkrétnější, ale já si myslím, že netřeba. Ale když tak napište třeba do diskuze. Pravidlo číslo 2. A na M tou, to celé na N tou, se rovná A na M krát N. Jak bychom na tohle přišli, tak co je A na M tou? A na M tou, je a krát a krát a to celé na m tou. Tedy m aček vynásobených mezi sebou. To je to a na m tou. A teďka to mám celé na n tou. To znamená, že těchhlech úseků a krát a krát a a krát a krát a, krát a kde těchto aček je znovu m, těchhlech aček je znovu m, tak těchto úseků mám teďka dohromady n. To je to, že celý, ten, celý tenhle vnitřek, což je právě tahle část, je umocněný na n, tedy celý tenhle vnitřek se tady nkrát zopakuje. Nkrát se zopakuje, to je to, co mi říká tenhle výraz. Kolik tady tady bude aček? Tak pokud jich je tady m, tady m a tady m, a všude tady m, a ta, tenhle, tenhle balíček m aček je tam nkrát, no tak nutně to Ačko musí být na M krát N. Takže znovu, nic, co by nás překvapilo, nic, co by bylo nějakým způsobem těžké. Tohle všechno je, tohle všechno je něco, co už známe, takže si myslím, že, že v tom není nějaký problém. Takže tohle byl další vzorec. Co máme ještě, co máme ještě jako další vzorce? Třeba vzorec číslo 3. A krát B to celé na m tou se rovná a na m tou krát b na m tou. Jak bychom zdůvodnili tohle? Co je a krát b na m tou? To je a krát b krát a krát b krát a krát b, krát a krát b kde tě, ta dvojice, ta dvojice abček je tam m krát. Znovu, jenom jsem rozepsal definici té mocniny tak, jak je napsaná zde. Ta dvojice AB, tam je M krát. To je právě definice mocniny. 1, 2, 3, 4, bla, až M. Co to znamená? Tak tohle můžu jednoduše přeci přeřadit a mohl bych využít komutativitu, zpřeházet to a všechny Ačkrát na začátek, krát A, a poté Bčka. Aček by nutně muselo být M, když tady je M těchto dvojic a v každé dvojici je Ačko pouze jednou, takže Aček je M, i Bček je M, tedy je to A na M krát B na M přesně vidíme, že jsme si to přesně zdůvodnili. Tedy vidíte, že nepotřebujete žádné extra znalosti, stačí si jenom uvědomit, co nám ty vzorce říkají a pak už můžeme, a pak už můžeme jednoduše doplnit. Co je výhodou tohodle, je, že ty vzorce si nemusíte pamatovat, protože si je kdykoliv odvodíte. Já si nemusím pamatovat, že tady se násobí a že tady to vyjde úplně stejně, stačí si to jenom rozmyslet, stačí si popřemýšlet nad tím, co znamená tohle a ty vzorce už si sami odvodíte. Takže to je hlavní výhodou. Teďka je možné, že na nějaké vzorce zapomenu, takže v tom seznamu budou všechny tak i tak. Můžete se podívat a já tady všechno, na co si vzpomenu, proberu a v ostatní, ostatní vzorce byste si dokázali úplně stejně, jak, byste, jak jsme postupovali tady. Takže byste to zvládli i tak. Další, další, co, co platí dalšího omocniny? Třeba a na minus m se rovná 1 lomeno a na m. H, takže jinak. Mhm. Budeme postupovat jinak. Pokud mám, ještě si ukážeme jiné vzorce. Pokud mám a lomeno b na m tou, tak tohle se rovná a na m tou lomeno b na m tou. Tohle je další vzoreček. Já si myslím, že to už byste... Vzla... Tak, uděláme to stejně. Mám podle definice, mám tenhle zlomek umocněný na m -tou. Tedy tenhle zlomek se mezi sebou násobí m -krát. Tenhle zlomek je m -krát. Co to znamená? To znamená, že m -krát vynásobím čitatele, takže mám nahoře a na m tou. m krát vynásobím jmenovatele, takže mám dole b na m -tou. A mám přesně ten vzoreček, přesně ten vzoreček, který jsem, který jsem chtěl. Tak teďka si uvedeme ještě jiné pravidla. Já tyhle důkazy smažu, protože v důkazy smažu, protože potřebuju místo na další vzorce. Tak. Tak, co třeba teďka, pátý vzorec, A na nultou se rovná. A teďka, když se mi napíšu schválně, kolik, zkusíme na to přijít. Představte si, že se vás někdo zeptá, kolik je A na nultou a vy máte přijít na to, kolik to je. Tak jak byste přemýšleli? Tak, tohle jsou pravidla, které jsme si doposud odvodili a které znám a které jsme si zdůvodnili, aniž, bych tom, aby, aniž bychom k tomu potřebovali jiné pravidlo. Tohle půjde krásně zdůvodnit, pokud využijeme pravidlo číslo 1. Co nám říká pravidlo číslo 1? Pravidlo číslo 1 nám říká a na m krát a na n se rovná a na m plus n. Opačně a na m plus n se rovná a na m krát a na n. A teďka, tohle je moc hezké pravidlo, já chci, aby fungovalo, ať tam dosadím libovolná čísla. Tedy co kdybych si za n zvolil nulu? Co, co poté dostanu? Poté dostanu a na m plus 0 se rovná a na m krát a na n. Ale n je 0, takže a na 0. Tou. Vidíte, že jsem jenom přepsal tenhle vrchní vzorec s tím, že jsem dosadil za n 0, protože mě by zajímalo, jestli to funguje, i když dosadím nulu. Nebo tedy chci, aby to fungovalo, i když dosadím nulu. a teďka právě bude ten výsledek toho, co chci. Tedy co je a na m plus 0? No tak m plus 0, 0 je neutrální prvek pro sčítání, tak tohle je jenom a na m. Ta 0 mi tu hodnotu nějak nezmění. To se rovná a na m krát a na 0. A tedy, kolik musí být a na 0? Vidíme, že tady máme nějaký člen, který máme stejný na druhé straně a pokud má rovnost platit, tak nutně a na 0 musí být 1. Nebo, jak byste se na to mohli jinak koukat, pokud mám tuhle rovnici, a na m se rovná a na m krát a na nultou, tak můžu podělit výrazem a na m a dostanu a na m lomeno a na m se rovná, se rovná a na nultou, takže vidím, že můžu pokrátit, dostanu jedna, jedna, jedna lomeno jednou je jedna. Takže a na nultou je jednička. Teď jsme si ukázali, proč. Buď to vidím z tohohle, že jediným neutrálním prvkem pro násobení je jednička, nebo bych mohl podělit výrazem A na M a obdrželi bychom to, že bychom pokrátili a dostali tenhle výsledek. Takže tohle je další vzoreček, který jsme si odvodili. A teďka. Co je další vzoreček? Vezměme šestý. A co bude A na M lomeno a na n. Co bude výsledkem zde? Tak zkusíme znova nedoplnit. Co je a na m lomeno a na n? Tak a na m lomeno a na n se rovná a krát a krát a kde to ačko je m krát. A tady to je a krát a krát a, kde zde to ačko je n krát. Co bude výsledkem? No tak vždycky můžu krátit. Nezáleží na tom, jestli m -ko nebo n -ko je větší, já vždycky můžu krátit a postupně odškrtávat. A pokud bude třeba n -ko míň, tak škrtnu ačko s ačkem. Tady ačko s ačkem, ačko s ačkem a tak dále. A pokud by bylo m víc, tak by mi vyšlo A na m minus N. Ale to i v případě, pokud by bylo, pokud by bylo n víc, tak by to vyšlo naprosto stejně. Já vždycky vezmu ty. Mocniny nahoře a od nich odečtu ty mocniny dole. Proč? Protože se škrtají, postupně se krátí a tím pádem dostanu tenhle výsledek. Takže dostanu a na m minus n. Pokud tohle využiju, tak můžu odvodit sedmý, a to už bude poslední v tomhle videu, ať vás netrápím. a na minus m se rovná 1 lomeno a na m. Jak na tohle přijdu? Tak, my víme, že a na m minus n se rovná a na m lomeno a na n. To je ten vzoreček, který jsme si odvodili před chvílí a platí z druhé strany taky, tam i zpátky. Co kdyby teďka bylo m ko 0? Co dostanu? Tak dostanu a na nula minus n se rovná a na nula lomeno a na, a na n. To jen rozepisují. přesně tak, jak to bylo. Podle tohohle vzorce jenom jsem za m dosadil nulu. Teďka, co je a na 0 minus n? Tak to je pouze a na minus n. Co teďka? a na 0 tou je 1, takže tady bude jednička. a na n tou je jednoduše a na n. Tou. A hotovo, dokázali jsme. Tady sice máme m a tady n, ale to je jedno, tady kdybych přepsal m na n, tak dostanu to stejné. Takže jsme znovu zdůvodnili ten vzoreček číslo 7. Takže tohle je ten způsob, jakým přemýšlet nad těmi vzorečky, jakým způsobem se je odvodit. Samozřejmě nebudu mít nic proti tomu, pokud si vytisknete dokument, naučíte se ho a nebudete nad tím tímhle způsobem přemýšlet. Ale tohle je takové to zajímavé matematické myšlení a hledat zatím ten mechanismus, který funguje. Vidíme, že tohle bychom mohli definovat, jak bychom chtěli, ale aby nám fungovaly vzorce tak, jak mají být, a tak, jak mají fungovat, tak jediná možnost, jak definovat a na nultou je jedna. Takže tohle je ten takový matematičtější pohled na věc, ale pokud se na to vykašlete, co jsem tady psal a naučíte se pouze ty vzorečky, je to vaše volba a vůbec to ničemu nevadí. Samozřejmě tohle je lepší způsob, ale pokud se naučíte, bohatě bude stačit, protože je budete umět a budete je moci využívat. Tolik takové základní vztahy pro mocniny.